Strana 24, cvičení 5, přečtěte si zadání, úlohy a samostatně počítejte, přerušte video a za chvíli si o tom něco povíme. Řešili jste tři slovní úlohy, tak se na ně podíváme. Úloha A. Za 4 kg banánů a 3 kg jablek zaplatíme celkem 180 korun. 1 kg banánů stojí 30 korun, kolik korun stojí kilogram jablek? Aha, tak tohle bych chtělo trošku znázornit. Takže máme tady celkem 180 korun za celý ten nákup. Takže tohle je celý ten nákup a dáme za něj 180 korun. Ten nákup se skládá z banánů a z jablek. Tak, a tady jsou 4 kg, tady jsou 3 kg. Takže bych to měl rozdělit přibližně na 7 stejných dílů. Jeden, tak, tohle to jsou banány, 4 kilogramy. A tohle to jsou tak, jablka. A co vím? Co vím, co vím, co vím? Že jeden kilogram banánu stojí 30 korun. Takže tady tenhle ten kousek stojí 30 korun. Ale ty banány tady jsou čtyři kilogramy. Takže 4 krát 30 rovná se 120. Takže vím, že banány stojí 120 a teďka já potřebuji vypočítat ten díl, co přijde na jablka. Takže od toho celku odečteme ty banány a budeme mít jablka 180 minus 120 rovná se 60. Takže teď už vím, že 3 kg jablek stojí 60 korun a řekl jsem 3 kg. Takže teď 60 rozdělíme na 3 díly a rovná se 20. Takže 1 kg jablek stojí 20 korun. Je tomu tak? Tak, je tomu tak. Tak, podobně vyřešeno, jenom já jsem si to raději nakreslil. Tak, jdeme. Na B. Patrik má naspořeno 650 korun, Irena má naspořeno o 300 korun méně než Patrik, Jana má o 200 korun více než Irena. Kolik mají naspořeno všichni dohromady, tak jak se to dalo? Mohromady mají 1550, Irena, Jana dohromady. Jasný. Tak a teďka C. Samostatná Česká republika vznikla první, čili 1. ledna 1993. Kolik celých roků a kolik dní od té doby uplynulo? Tak, kdyby bylo dnes 1. února 2018. Tak by od vzniku samostatnosti České republiky uplynulo 15 let a 31 dní. Jenže vy tuto úlohu počítáte úplně v jiný den, takže já vám nemohu pomoci. Spočítejte to ke dní, ve kterém tuto úlohu přesně počítáte.